Takže zdar lidi, tady Adam, vítám z dalšího videa a dneska si zahrajeme Minecraft s modpackem Symbionika, nebo nějak tak. A je tady toho spoustu, ale žádný mod na automatizaci. Zkoušel jsem semka přidat Create mod, ale nejde to, nevím proč. Já mám svůj vlastně svět tady na tom modpacku vlastně udělaný, rozhraný a tam je to jako, už vím co vlastně jako co se tady děje, o co go. Jo. A jsem si tady pouze přidal ten First Person mod. A z začátku je tady dobrý si nafarmit nějaký jídlo a suroviny, jinak pak vlastně už to nedáte. Nebo jako dáte, ale je to těžší ze začátku. A nevím proč se ty... Pojď sem! Jinak můžete dát z začátku like a odběr, hodně mi to pomůže. A... Co to? Nějaký berrysky. Berries. No, co dělají. A od té, kdy jsem si půjčil tiší myš, je teda tiší, jo, moje myš úplně nahlas kliká, ale klávesnice tam furt jde slyšet. No. Nice. Tak já si udělám sekeru. Je teplota nahoru. Jinak je tady třeba i, že musím pít, anebo že musím si udržovat teplotu. Jasně, aby třeba... Prostě aby prostě neuhořel. No a vím to. Tak. Jsou tady krásné zvuky. To musím uznat. Na ty zvuky jsem se třeba nikdy nezaměřoval nějak. A ještě chci udělat krumpáč. Jo, ale to není terakota. Tohle s tom třeba už. A chtěl bych... Něco se chtěl říct, jo. Chtěl jsem se omluvit za to, že dlouho nevycházelo video. Prostě škola, testy jsme psali hodně teďka. A musel jsem se učit. Přitom tomu jsem se vůbec neučil, ale to nikdo nemusí vědět. No, taky možná proto vypadají moje známky tak, jak vypadají. Tak, kolik máme koblů? 18, to je málo. Je, ale já hořím. Víte co, já vám tady ukážu, jak to vlastně vypadá, když budu hořet. Hop, hop.
nevím, došlo dolů ta teplota. To je zlá teplota. Možná protože jsem pod stranou. Tak já tady chvilku počkám. No vlastně to možná uvidíme. Co je toto? Jo, to jsou kachny. Pa. Přeplavím to na druhou stranu. Hop. Je tady spoustu modů. Nevím kolik přesně, ale je jich tady spoustu, to vám můžu říct 100%. Třeba je tady nábytek a další. Jo. Nebo třeba nějaký mody s pejskama. Pejsek. A nevím proč se to nevím jestli se uhlí vždycky těžilo tak pomalu kamenným klumpáčem, ale mám pocit, že se vždycky těžilo rychlejc. Se těží jak Deep Slate Iron, nevím. Krumpem. Tak tamhle to je nic, to je stožár. Čekaj, já hořím. Tak pojď. Pojď, už fajruj. No, to nech si dělat co chce. S tím kolečkem, ale. Už fajruj. Já tady nechci čekat hodinu. Jo, už se potím. Efo ve mně narůstá. Ale začne mě to prostě hitovat. Už mě to hituje. Co bylo tam to? Já. Hej, miss. Ale kámo, nech mě. Běž nahoru. Teplotu. No, vidíš. Tak. Jdeme sem. A co je toto ale? Time over? Co time? Pak škeble třeba nějaká. U mě už ani klásnice nefunguje. Nevím, co to je. Co jsem tam měl? Tohle jsem tam měl. Hop, máme tady něco? Máme tady zase nějaký Time Ore. A jinak to vypadá, že nic. Tady koul, kopr. Tady zombík. Mě horko. Jakože velký horko mi je. Kam vykop se? Mě ale giga horko. A nevím to třeba tím, že držím tu torčku. Může to být tím. To mě zajímalo třeba. Jo. Napijem se ještě. Já se chci napít. Aj, vlak. Já jsem se otrávil. A kámo, ale proč se potím?
Jsem ve vodě, čvachtám se. To je gravel. Pojď. A, 2 flinty. Jsem otrávený, já otravu čeho vůbec? Ne, tady ten bojom, ne, ale nechci to načíst. Wo? Dívej se. O! Vrať mi to. On si to chábr nechal. Ne. No, vrať mi. Tady. Jsem chábru vydal prostě. Chábrovi jsem dal prostě ten. Hele, vesnice. Nebo jenom dům. Mně se líbí tady na tom modu, že mi ukazuje vlastně v jakém biomu jsme. OK, je to jenom... A jo, já jsem si tady vlastně přijal tady ten, jo. Prčips. Takže mám tam i rolo, takže vlevo vlastně pod mapou, tak vidíte v jakém biomu jsem, jaký je den, kolik je hodin, jakože v Minecraftu, a pod tím úplně dole máte vlastně i role time. No, 3/4. A tohle jsem ještě nenašel. To je co? Sky? To jsou questy vlastně. Jo, to jsou tady ty botičky. Jako... Nevytěším to, no. To aerolej. Ale jako mě by třeba extrémně zajímalo. Co v tom je? Oh. Mám bloky? Mám bloky. Jsme udělali... Jo, je tady nějaký technology mod. To je nějaký procesor. Já to klikla se kostaně Minecraft. Wow. Víte, třeba tady pod tím něco? Není to nic. Našel jsem tolik zbytečností. To bylo jsem třeba ještě tady našel. Tak v tom odpeku. Takže je tady furt co objevovat. Ale jako je to tady krásný. To je to. Ty seš co za orangutana? Zdarma kopí.
Čeho jsi chábr? Co když ti dám maso? No, nechceš? Když on tebe zaútočím? On zaútočí na mě, si myslím. Jaj? Orangutane! Jo, on sprintí za mnou. Z čeho jsem to spadl? Orangutane, načni mě to! Co? Jsou 3 bloky. Orangutan běží za mnou? Ty jsou další orangutan. Taky 3 bloky to napsal. Čau, tak chábři. Já nechci do vody, ale. Já tady chci prozkoumávat. Stůj! Au. Já jsem v nějaké vesnici. Au, au. Stojí druhé. Jo, vesnice prostě. A tak já nechci moc nutit ty vesnice. Protože já si to chci víceméně najít sám všechno. No i na tom mojím světě, kde hraju já jenom vlastně, tak jsem taky se spawnul v nějaké vesnici. Jak no, natáčíme 16 minut. Od intra. Podle mě on prostě šel za mnou furt. A byl furt na mě naštvaný. No, chábr si to nenechal líbit. Já jsem chtěl být chábr. Mě zajímalo, co se stane. Ono je nejhorší, že já jsem vlastně měl tu hlavičku, ze které můžu pít. To je ta věc. Ona nevím, jestli mě to i když normálně, jakože do té skleničky takový, jak je normálně klasický v Minecraftu. Jestli mi to i doplní, to jsem třeba ještě nezjistil. Byla nějaká písnička. Jo, připlavu, ne. Já si plavu ze svou lodí. Připlavu vám do podzemí. A mně se i celkem, já ten real time vlevo i celkem využiju. Si myslím. Hele, barely. V těch barelech je většinou nic. OK. Apple. Tohle se může hodit. Jo, tak to je loot. Tady je barel. Apple si vezmu. Radku. Žubu. Tady. Hele, ale maso. A vlna. Jo. Tady hnedka jsem umřel. Jo, a já vlastně já jsem tady Greystone. Nejsi na mě naštvaný. Nejsi. Chábr. No to je ale, hele! A jo, já jsem si to vzal. Mám nějaký quartz dust. Jo, to je, vlastně úplně zapomněl, že tady je jeden takový menší vlastně mod, který dokáže zautomatizovat, ale vůbec mu nerozumím. Kytičky. Jo, já. Ty muži, vůbec. Halo. Nožík. Když to nakrojím,
Tam mám pumpkin slice. A můžu třeba nakrojit ještě znova. Nemůžu. A vím, že se z toho pumpkin slice dá dělat něco. A to si vezmu. To si jako vezmu. Kurva. A je tady backpack. A třeba vůbec nevím, jak se dělá. Jo. Takže já prostě dám. Jo, ale to je large. To se dělá. Dobře. Crafting terminál. OK, tady je ten slice, tady jsou kytičky. Tu něco? Ne. Bowl. Cabbage. Oh! Tady je spousta cabbage. Sekerou, no. To se dá rozkraftit. A když to pak rozkraftím, tak mám hromadu cabbage. Ale něco musím odstranit. No. Tak gold nugget. Ne, potaku potřebuju. Mám potaku. Tak, natěžíme tady toto už je vyrostlý. Tak. Teď tohle rozkraftíme. A tady ještě mám spoustu toho. To je co? World cabbage. Tady jsou kytičky. Tady mám ještě karotky. To je taky rovný. Tak. Hop. Hop a jdeme spínkat. Už jsme vydrželi na první den z jednou smrtí. To je GG a už 22 minut natáčíme. No tak, jako nic jsme neudělali sice, ale za to jsme aspoň něco trošku prozkoumali, ale já se tak budu muset vykončit, protože kolik je? 51. A sám tady jsem vlastně, aby nikdo nerušil, tak vlastně ještě 9 minut přibližně. Hele, ale pojď, tak ještě nekončíme, tak aspoň ještě tady to prozkoumáme. Jako je... Seklo se to. To budou načítačanky jenom. Ono si toho možná ani neuvědomuju, ale ono tady to je hodně. Wow, enchanted book. Water honeycomb. Gunpowder. Jo, to je nějaká ta. Ono to je zaprvé nějaký armor a ono to je, patří do nějakého kouzelného něčeho. A ono to něco dělá, ale fakt nevím co. Ale líbí se mně, že tady toho je jako hodně na prozkoumání. To tady prostě houby chodící. Tady je farma. To se tady prozkoumám hodně zatím. A třeba toto jsem tam našel. Ok, chleba vůbec sbírám. A to je golden. Huh? Já potřebuji batoh. Já potřebuji ale i hned batoh. Třeba není tady to není. Tak jako nevím, kde se mě jako v ruce vzalo golden apple. Tak to já si nestěžuju.
to ještě ani v tom mém světě, kde hraju sám, prostě nemám. Mám speed boty. Jsem získal díky questu. A jako já už mám další stack, jo? Ne, nemám. Ještě tady máme ale. No a to je vše. Půjdeme ještě pár bloků, no pár, trošku víc bloků. A uvidíme, co najdeme. Jo, ono to má i jump boost. Jo, jump boost. Speed 2 jump boost, no. Uiii, jsou botičky. Ale teďka jenom nevýhoda, že se mi to ne... Další... Zeď, no. Se mně líbí, že tady jsou i takový prostě zbytečný stavby. A tady je nějak moc itemů, nebo zlých těch. On se to hejbe. A Pillager. Já možná ustoupím, hele, radši. To budou podle mě ty pillageři. Tak čekejte, já si tady udělám. Nevím, jak se to píše, napíšu tohle, já tomu rozumím. Hele, rozpadanost. To jsem taky nenašel. A dá se tam nějak vyjít bez toho? Jo, tam se dá vyjít. Jako, já jsem už chtěl jako končit. A my jako furt rozkomáváme, a ten most je asi jako k ničemu. Se mně zdá. To je taková zbytečnost, která prostě vypadá pěkně tady v té přírodě. Zbytečná věc, ale vypadá dobře. Třeba já bych ani takový most nedokázal postavit. Já bych postavil prostě něco, co ten most trošku připomíná. Ještě 4 minutky přibližně. A vlevo mám nějaký entity. Ale mně se nechce načíst prostě tady ten chunk. Já za pana boha nevím proč. Nebo si tady parku. Je... No, není. To mě zajímá. No, není. No tak jsem ho nepřidával možná. Ale moment, no já nejsem přes vodu, to není vůbec zábava přes tu vodu třeba. No tak se ji rozloučíme. Tady to je pak Mickey, no takhle zepředu. To je pěkný. Takže pokud se vám tady to video líbilo po dlouhé době z Minecraftu, tak samozřejmě nezapomeňte dát like, odběr, mě to hodně pomůže. A chtěl bych tenhle rok dát 50 odběratelů. Na minulém kanále, který teďka už nemám, tak se nám povedlo dokonce dát 100 odběratelů za rok necelý. Takže zatím čau.